vítám u nás na castingu. Ahoj. Pověď si prosím své přesný jméno. Kristýna. Kristýnko, kolik je ti let? 21. A odkud jsi k nám přijela? Z Prahy. Uh-huh. A ty jsi rodilý Praža? Ne. Řekni mi, co děláš? Studuješ, pracuješ? Momentálně už jenom pracuji a živím se tady, čím se živím. Ty jsi z oboru, jsi herečka. Jak dlouho už točíš? Začala jsem před Vánocema, tak nějak. Takže to bude nějak třeba půl roku, necelý. Uh-huh. Co tě k tomu přivedlo vůbec k té práci? Nevím, asi ty peníze. Jak jsi k tomu, jakže skontaktovala někoho, nebo jak jsi do toho biznesu vstoupila? Jak jsem k tomu dostala, tyjo, na internetu, co jsi to našla, všechno. Takže to byla svobodná volba, jsi se rozhodla jít tady svou cestou. Ano, já jsem chtěla poznat něco zajímavého takhle, jakože mě to hodně lákalo, no. Řekni mi, co už máš za sebou, za scény, jako s klukama, máme nějaký hardcore velký. No, s klukama. S klukama jsem točila jenom jednou a jenom tady nějaké solička. Takže nic speciálního zatím? Ne. S sebou nebo ještě ne? Nemám. A plánuješ? Jako do budoucna možná jo, já to mám radši v tom osobním životě, než takhle před kamerou. Takže... Mm-hmm. A jsi zelená v osobním životě? Ne, nejsem. A hledáš někoho nebo tak se jmenuješ tečko sama sobě? Já se věnuju sama sobě, jako jsou ničemu. Jaký máš plány do budoucna? Jaký mám plány do budoucna? To jo, já vůbec nevím, já to nechávám tak prostě, volně. Co se má stát, to se stane. A co tě baví? Jsi zmínila ten ještě něco? Nebo jako obecně, jak tě baví? To mě baví. Jako, já se ničemu nebráním, takhle baví jako by všechno, takže já se ráda zkouším nové věci, experimentuju a jako, nevím, no. Jaký byl tvůj největší experiment v osobním životě? To byla, já nevím, asi to... jinak takhle nic jako zajímavého. Jako s dvoma klukama? Nebo s holkou? Ne, s holkou. Pověz mi, kolik... Když mi bylo 16. Uh-huh. A máš nějakou vtipnou historku? Vtipnou historku fakt nemám, bylo to u mě doma a jako stalo to k ničemu, no. Bylo to takové... A kolik jsi měla kluků v osobním životě? V osobním životě, tyjo... Já nevím, takových asi 10. A jak by měla vypadat tvoje ideální scéna, nějaká vysněna? Máš nějaký takový scénář v hlavě? To asi ne. Já nevím, vůbec nevím. Pověz mi, kde vidíš sama sebe za 20 let? Vidím sama sebe za 20 let někde na pláži, už 20, zahrabaná penězmi. Ne. Nevím, jako až se normální práce takhle nebrání, mě to prostě nevadí. Nevím, je to osud. Pověz mi, co se ti nejvíc líbí na tvém těle, co by se změnila případně? Nejvíce, co se mi ví, který cvičím, nebo snažím se, a co bych na sobě změnila, je asi nos a prsa, no. A plánuješ to jako do budoucna nějak uskutečnit, nebo to je jenom spíš taková jako... Určitě to plánuju, to je totiž jako hrozný, no. Takže jenom otázka času. Ano. Dobře. No a co děláš dneska tady, prosím tě? Co dělám dneska tady? Jestli jako prostě jako si jenom tak jako řekla, že to budeš zkusit k nám, nebo jestli jako nějaký vyšší cíle a plány máš? Tak všechno se má v životě zkusit, takže jsem si řekla, že to zkusím, proč ne, jako. Řekni mi něco, do čeho by si na scéně nešla? Máš nějaké limity? Do čeho bych asi nešla? Nevím, nějaký několika kluky. Nebo... Co třeba takový zlatý sprchy a takový věci, to ti nevadí? Tak jako mě takhle nevadí nic, jo, jenom. Jako já jsem fakticky pro všechno, já ráda poznávám nové, protože všechno je nějaká zkušenost a něco to tomu člověku dá, tak nevím. A co děláš, když jsi takhle doma a máš... Děláš to sama, anebo někomu zavoláš třeba?
No tak určitě nikomu nevolám, tak zoufala nejsem, tyjo, tak jakože občas si to dělám sama, no, vůbec mi to jako nevadí, nestydím se za to. A máš nějaký hračky k tomu? Mám doma nějaký hračky, no. A koukáš? Koukám. Jaký? Na jaký, no, na co se dívám, tak jako holka s kukem, klasika, prostě. Máš nějaký takový takový věci, koukáš na to taky? Ne, to ne. Dobře. Koukáš, no, už jsi viděla na internetu nějakou svoji scénu? Viděla jsem svoji scénu, no. Jako baví ti koukat se sama na sebe? Nebaví mě koukat sama na sebe, všimně mi to strašně divný. Dobře, řekni mi na sebe nějakou dobrou a nějakou špatnou vlastnost. Tak dobrou vlastnost, jo. Když sobě dobrýho řekla, no. Já nevím. Asi, že jsem pozitivní, pozitivně myslím a... A špatnou... Nevím, co je na mě špatný, oni na mě není špatný, ale oni jsou špatní. No tak to je dobře, to je jedině dobře. Tak jo, já si myslím, že už mám všechno, co potřebuju, tak já ti moc děkuju za rozhovor a půjdeme se vrhnout na fotky. Myslím si, že dobrý.